Doufám, že nepřestala teďka. Točíš? Jo. No, stačí. Počkej. To si myslíš ty, že to stačí. Ona je přesvědčená o tom, že to nestačí. No jo, to je paráda. Ona ti je sebrala. Proč mám pocit, že mi někdo snaží se překousat tady mého hadíka? Nekousej to, ty dementé! Podívej se na ní. Já ji vidím, ale musím odstrkovat někoho z krku. Tyhle, to je výborná. Hele, hele. Moc chce kapesničky. No, že by byla schopná tu krabici zlikvidovat na jeden zátah, že jo? No, to by byla. To je hrst. To jsou malí satanáši.